Čtvrtfinále je pravděpodobně nejvypjatější částí kteréhokoliv turnaje. Čtyři postupující do semifinále budou jistě již jen považovat za úspěch to, že vůbec do této části došli, kdežto u poražených převládne pocit zmařené příležitosti. Buď jak buď, dnešní zápas se odehraje ve fantastické atmosféře beznadějně zaplněného stadionu a my můžeme, nebo spíš musíme být přitom. Komentování zápasu je skvělá práce, že Petře? Naprosto. Největší výhodou je, že téměř vždy máme nejlepší místa na stadionu. Já bych tedy neměnil. Dnešní zápas sledujeme na věhlasném stadionu Wembley, který hostil nejeden výtečný zápas. Nastoupit na jeho trávníku musí být pro hráče výjimečným zážitkem. Nepochybně ano, Petře. Je to jedno z míst, kde by si jistě přál jednou nastoupit k zápasu každý hráč. Portugalsko vykopává, utkání je zahájeno. Získávají míč u prohráče. Skvěle talentovaný Wayne Rooney. Jones. Pas letí na Rooneyho. Šance. Dostá se ke střele, jenom dotyče namířil. Nenechal míč spadnout a střílí. Bude to rok. Můžete si prohlédnout, jak byla obě mužstva střelecky aktivní. Roh byl odvrácen a Meireles. Rutinní zákrok proti extrémní bombě. Míč opustil hrací plochu, kopat se bude Roh. Šance, opět se bude rozehrávat od rohového praporku. Byl pod tlakem, ale to bude střela. Loptě ale neprostřelil. Skvělá práce brankáře. Opět roh. Helder Postiga. A to byla rána. Soupeř nedokázal dostat míč do bezpečí a umožnil jim skórovat, Petře. Výborně rozehraný roh dokázali přetavit v gól. Skvěle zvládnutá standardní situace. Statistika držení míče, Petře, tak co pak z ní vyčteme? Je z ní vidět, že dnes byla hra naprosto vyrovnaná. Milna. Míč mu dal přesně na nohu. Výborné čtení hry u půlící čáry znamená zisk míče. Cristiano Ronaldo. Fantastická šance. Uší to. Excelentní trefat. A je to právě kapitán týmu, který se trefuje. Tímto prokazuje, proč je nositelem kapitánské pásky právě on. Gerard. Balon zpátky. Centrovaný míč směřuje k Postigovi. Fantastická šance. Chystá se ke střele. Poté, co opustil míč hrací plochu, se bude kopat roh. Nebezpečí z rohového kopu je zažehnáno. Míč mají na kopačkách hráči soupeře. Po vítězství v dnešním čtvrtfinále udělali další významný krok směrem ke zisku poháru. Fanoušci mají co slavit. Nezapomeňte si nás naladit i příště. Dobrou noc.